pamatuju na ten den, kdy se koule začaly, měli ze srázu ještě strach a pak byli. A já strach měla, on smrděl, přes okraje jsme padali, ale nějak jsme to zvládli, všechno zase vyjeli. Ale teď se jednou začalo, musí jednou skončit, už se dokulela, už si přejem jen říct, že to byla jízda, my si chceme už jen naposledy vyjet, pár lidí na srázu přejet, pohár si v cíli převzít a kvůli to masovu rozdrtit, naposledy se vrátit, tam kde jde brány ničit, nikdy s koulením neskončit, tohle bych chtěl začít ještě jednou, naposledy. Naposledy. Hej, zdravím všechny, moje jméno je Tomas a já vás zdravím u dalšího videa na kanále Tomas Hraje. Po dlouhý době je to s Keakraftem, zdar vole! Oj kámo, čau ne, jak se máš? Vítejte u dalšího a tentokrát posledního Rock of Ages. Ano, budeme hrát poslední díl z celé této dlouhé série, kterou jsme natáčeli hrozně dlouho. Ano, procházela a provázela nás celý 4 roky, který na YouTube nejsme. Ano, celý 2 roky, který taky nejsme na YouTube. Jo, celý rok a půl, který jsme už na YouTube. Dobře. A teď naprosto seriózně, tématem tohoto posledního a exkluzivně speciálního dílu je, jak nám chutná čínská kuchyně. Yeah. A víc se o tom se dozvíme až ve hře, takže Tomasi, jdeme na to a vybereme mapu. Yeah. Ale okay. Ještě předtím musíš říct, jak ti chutná pečený pes. Pečený pes je úplně nejlepší pes. Chutná trošku sice jako mokrej pes, a zároveň chutná jako takový to hnusný psí žrádlo. A to je vlastně nejlepší kombinace. Jo, a protože se bavíme o čínský kuchyni, tak půjdeme do Francie. Dobře. Přece nemůžeme jít někam do zasmogovaného Tokia. Protože to není v Číně, ne? Ne, to nevadí. Co mám dělat? Jsme opět v Mordor. Čili nejdřív vstavíme vždycky banky, takže jako, to asi jasný, co uděláme první. Ej, tady je nějak moc světla. Ty kráso. Jak moc světla? Je, kde je moc světla? Jsem na celou dobu sluneční brýle a teď se mě jsem dal. Ty jsi mě celý úvod sluneční brýle? Jo. Jsem slepej, nevidím. To je tak hrozně moc. Já jsem si řekl, že v tomto posledním, exkluzivně speciálním, namaštěným díle vyhraju. Takže jsem si zdal takový předsevzetí. Víte, nedávno byl totiž nový rok, takže když byl nový rok a začaly lítat ohňostroje, ty rachytle letěly do vzduchu a já se trošku bál, možná jsem si malinko ucvrnk, tak jsem si prostě řekl, já toho Tomase v tom posledním díle, až ho natočíme, porazím. A proto jsem teď tady, Tomas je tady, Tomas už ví, že prohraje, že jo Tomasi? Nejsem si tím taky jste. Řekl jo, slyšeli jste to všichni, jo, viděli jste se, tam byl Tomas, úplně jasně a já vyhraju v tomto díle. Normálně, věřil bys tomu? Svému. Že jsem zničil vázu. Jasně. A protože máme to téma, na který jsme málem zapomněli. Jak ti chutná čínská kuchyně? Chtěl bych ve Francii. Jo, tak by... tak by se chtěl Tomasi zeptat. Jaké nejlepší jídlo jsi kdy měl, a ne v čínské kuchyni, ale v pizzerii, kde ti udělali Čínu? Wow. Cože? Kde jsi měl nejlepší Čínu v pizzerii? A rozmysli si odpověď dobře, protože jinak bys mohl urazit buď Italy nebo Číňany. No určitě urazíš nejméně jedny, ale tak jako snaž se být co nejvíc diplomaticky korektní, ano? Víš ty co, držovu. Já se snažím zvítězit. Tak jako neříkám, že... A nyní přijde ta nejpičtější část celého videa. Část, kde vám řekneme, co všechno je debilní. Blbý věže, blbý bomby, blbá gravitace, blbý všechno. Tomas, prostě všechno je dneska hrozně blbý. A blbý Tomas má aspoň výmluvy, co? Blbá cesta. Tohle je banka, ne, to je blbý Altánek, Tomas, jasně. Blbý keř, blbá... Země, blbej svět, blbej život, blbej skok, debil Tomas kokot. Ne, já jsem naprosto v klidu. Já ti to věřím. Je to dávno předem daný, že vyhraju, že jo. Takže kurňa!
Ty máš věc, že až tady a proč máš tak blbě, že přeskočím? Lidi, já jsem vám na začátku prostě nelhal. Já jsem vám říkal pravdu o tom, že dneska vyhraju. A přece zvětí se mají plnit, takže proto se to snažím co nejlíp splnit a udělat vám radost. Já jsem zcela klidnej a nevytočí mě nějaká... Co to sakra je? No. Blbej fukar. Měli bysme dát... Sleduj, to se mi daří. Blbý bambi! Jej, nevadí. Já bych to asi pomenoval blbý díl. Hej, já tady chácím strom. Či ty jsi to tady přeskočil, jo? Tak si zkusím taky. Tak prosím. Zkus taky. Je to vyrovnaný. Ty vole, prosím. Není to vyrovnaný. Ty seš takovej kripl. Je to... Je to doba. Je tam šance. Ho. Kam mě odstřelili, tady nechci být. Jdeš patrně směrem, počkej chvilku. Je to dobrý. Kámo, je to pryč. Je to dobrý. Co to tam lítá za kameny? Nevstavět. Zjište ho, dejte mu co pro to, hovádnovi. Ty vole, hodně mě rozbíjou, asi ne. Já mám strom. To je poprvé, co se tě povedlo zasáhnout mě, ale zrovna v posledním díle, v posledních vteřinách, ne? Enrage mod activated! Tohle není sranda, vážení diváci! Tady končí úplně všechna legrace! Jedem vyhrát, vole! Oh my fucking... Mama, help me! Jo... Tohle je horší než Shrek, což sežral pizzu, ty vole. Já viděl, že ty fakt nemůžu mi pomáhat. Makejte, nebo vás praskám prstem. Praskám vás prstem, vy blbeš, dělejte. Mí ten kámen kupuje hrozně pomalu. Já jsem takovej borec. Či kde jsi? Zkusím tě taky zasáhnout. Jestli tady jsi někde. Nestihnu, už nejdu. Už jedu si pro vítězství. To nedáš. Jsem to. Jsi to dál. Proč jsem to nedělal od začátku tyhle zkratky? Jsi úplně blbej. Ne. Jo, počkej, ne, to není možné, abys byl blbej. Ty jsi jenom mentálně zaostalý. Jasně. je pro to vědecký vysvětlení, takže je to dobrý. Hele. Jo, Keo, sledu. Já mám ještě normálně čas si tady hrát s tvýma paňákama. A teď zpátky? A teď zpátky? Vykaz druhý andílka! Jej. Teď zpátky? Bez koukání. Teď se neodrážej od stěny, asi ne! Hej, takový double kill, sleduj! Jak se mě bojej, no zatancujte mi, pojďte, já vám dám klidně ještě stovečku, abyste si vydělali do toho hrobečku. No jo, koukej, jak mi tancujou. Utečte! Jak si myslíš, že zaplatíme? Proč tam stojí, ať mi na ten kamer, asi ne! Prostě, jo, jasně, tady kamen, ten nám nic neudělá. Já jim hledkaj, vypadá přátelsky. A kdy utekli do toho bunkru, co jsem tam postavil, je protiatomové, je úplně všechno. A oni tam prostě stojí tam a nechají se zabít. Já se z toho pozoru se tady na místě. Já to spadlo na zem. To je tak dávno. Já něco rozbiju. Já se z toho. Dobře, co dáme za další mapu? Jako chceš dostat další nášup? Kebabu. Jsme uprostřed války klanů mezi mrtvými kostlivci a mrtvými nemrtvými. A prostě to dáme, já to dám, společně to dáme. Fanoušci, pište do komentářů Kea, ne, hashtag Kea vyhraje. A Kea to vyhraje určitě. To určitě pomůže. V tuhle chvíli nevěřím něčemu jinému než vám, takže mi pomozte. Jinak si vás najdu a vykastruju prvního Tomase, které jího najdu. A budeš na té Tomasi. Já vás nemusím nijak nutit do ničeho. Já prostě vím, že vyhrajou a to mě bohatě stačí ke spokojení mýho srdíčka. Moc si věříš, Tomasi. A víš, že velký. Jen znám statistiky. Jen znám historii našeho hraní. Jen vím, jaký ty jsi v této hře amatér. Velká pícha, velký pád. Chápeš? Ne. Ty prostě padneš. Padneš hluboko. Až pod ty mraky úplně na zem, tam se rozmáčkneš. A bude to. A víš ty co, já mám totiž ještě čas zničit pana Ruku, Pan Ruka, až můj lafak power forever! Dobře, naše taktika, která nikdy nesklamala, nás nesklamala. Takže, wow. Jdu dopředu, komentář, který si zaslouží uznání na Oscarech.
právě útočí na vaše monitory vašich počítačů. Já jedu, je to intenzivní, potím se. Ale vy to necítíte, protože se díváte u vašich obrazovek. Takže je dobrý, ne? Milí diváci, já se potím. To znamená, že je nervózní. On ví, hashtag... že jsem lepší. On ví, že já jsem skromnější. On chce Oscara, mě stačí lev. Lev! Český tady jsou trapný, Tomasi. To nevadí. Tak jo. Ale lepší být uznávaný doma, než v zahraničí. Slepý je v zahraničí, víš? Dobře. Abys věděl. Takže kam tě teďko nastražíme ty pasti? Mně to jedno, já jdu stavět. Já jdu stavět, kamo. Kam nastražíme pasti? Já jdu stavět, na mě nemáš. Kam? Já jsem velký boss Čičáčo z more. Kam? On my chest? Kam? On my chest? Wow. Edu. Já ještě ne, já jsem skromný, já si tady na tebe připravu mírnou základnu a jedu. Tak, pan Ruka je zničený, ten ví, že na ní nemám. Mimochodem, tyhle pasti byly, au, dost dobrý, ale zasáhli mě. Tohle, to je úplně zkazilo šmojila fáka. Taková forever alone věžička. To mi úplně, ale úplně zkazilo šmojila fáka. Já rád kazím věci, já jsem tohle... kazišuk. Jo, kazí svět. Jo, teď vím, tak. Co udělám. Nevíš. Tohle bude epický s... Aaaa, to nedá! To bylo teda epický, jak můj odsaz. Narodil jsem se do světa, který mě jenom zklame. A zklamel jsi mě ty, Tomasi. Zklamal si diváky, jak oni chtěli vidět. Jež můj lafa! Ty vole, co to je? To na ní nemělo celou dokončovat tohle. My jsme tak hrozně špatný. Nevadí. My jsme úplně zapomněli hrát po těch měsících a měsících. Hele, já si to ještě pamatuju. Víš, že se nedá věřit mým slibům. Slibuju tě, že tě nikdy nezabiju. Slibuju tě. Tak si mě slibuj, co chceš. Zabiju tě. Zabiješ mě. Jako vážně. No. No, teď jsem se úplně zaskočený. Co si to o sobě myslíš? Počkám tě a jedu. Ne, cože počkám tě. Mačkám tě, jsem řekl. Hele, protože jsi koupil obrněnou kule, nebylo by lepší udělat pár. Já jsem zastavoval. Kamu. Já jsem brzdil. Já jsem si brzdil. Já jsem reklamoval svůj kámen. Ale ne. Dneska přijdu za tím, co mi provali ten kámen a reklamuju ho. Ty brzdil. Taky padáš. Proč tam skáču? To ne. Blbý větrák, tak jo. Blbý. No, dobře si postavil dneska ty pasti. Fakt ti musím zatlést za to, jako, až jsi totálně mrtal. Co si to o sobě myslíš? Si jako myslíš, že tohle nepřeskočím, ty trotle? Já to fakt nepřeskočím. Dobře, ty máš dobro. Já to ne... Já, ale já přeskočím ani mezi dvěma ostrovama lítacíma. Tohle nemá cenu. Ty se tak trápíš. Jo, takže už jdeme jenom prostě na prohru. Už je to jasný, já už s tím nebudu párat. Teď jo. Ty krása, ale mě to asi nezduch a rozbilo mě to krustu, ne? Teď když tam dojedu, tak ti prostě rozbiju jenom půl. Takže další cip, cip, cip a instinct. Prosím! Naivko! To byla jediná šance, jak jsem mohl vyhrát, ne? Co jsem vlastně měl dělat? To určitě. Proč mi je to, to dělá? Je to tu. Inklus. Je to tu. Držte se. Já si věřil. A plá! A vyšli co ještě jednou? Jen tak pro úspěch pro diváky. Pia! Pia! Dobře, tak z tohohle modu to stačilo, Tomas mě rozdrotil 2-0, takže kdybychom hráli dál, tak on by to vyhrál. Takže zkusíme ještě mod, kde budeme ničit ty terče a budeme skáčet do děr. Takže ano, jmenuje se za chvíli budeme zpět. Tak jsme zpátky, a protože Ski Builder je hlavně o ničení, tak se hrajeme Aquilu. Ano, hrajeme si Aquilu, protože je to nejlepší voda na světě. Tento jo. Video bylo sponzorované Aquilu, pijte Aquilu a pryďte méně, jdeme na to. A hej, jak to, že tady není ten bake s obří koulou? Kolou? Tento, je to ta video, sponzoruje také Coca-Cola. Počkej. Okay. Už jsi někde říkal, hele. Au, já jsem se odrazil. Ne, ty seš tak cool, ne. Jo. 4x. Hele, 400 100. A 400 je to dobrý. Jak, ty jsi rozbil 4 cíle a já jsem, aha. Mě to zdržovalo. Uhni, trotle. Je to souboj kámen na kámen. Totální masakr. Oni, jau! Co se tam stalo? Co jsi tam? Kámo! Já jsem taky na tršku! Dobrý. Já jsem furt se zbral nulu, to není fér. A zpátky? A dobrý, a 400! Ano! Bedeme! Nula, vole! Ty krásy, to bylo tak intenzivní, kámen na kámen. Oni! Vidíš, co to vyplácí, vidíš to? A já jdu dřív. Jak to, že tě to hodilo a jsi přede mě?
Nevrať. Já jedu. Jsem naprosto stačí stavka. Ne, naprosto ty hajzle. Stop, 200. Jedu. Skok. Já jedu, já tě vůbec nevidím. Vole. Než spadneš někde přede mnou. Dobře, nespadneš vole, přede mnou. To je jump. Tak, zpomalím. Hop. A teď do... Šestá kole. Já jsem už byl v pětce. Já vyrazím. Vyhrál jsem, tyjo, to bylo těsný, wow, paráda. Fjua. Ach jo. Jeden bod pro mě, super, dáme další mapu. Akvila smrdí. A teďka zkusíme to, že ty budeš klikat a já řeknu stop, jo? Dobře. Já tě nenávidím, já tě tak nenávidím. Připrav se na anální penetraci. Uni! Ne. Tvá koule ještě nejží, než to má. Pocit sílu koule. Mé Fakt. Pravé koule. A já se vážně myslel jako pravou koule, jakože opravdová, ne svou. Já vím, napravo. Já vím. Seš úchyl a chceš vidět moje varlata. Jak jsi to věděl? Možná jsi ti to párkrát v noci psal, když jsi Ano, spal. Ano, přesně tak. No, tak to je jedno. Pětku! Já to jsem přeskočil! Já tě odrazím! neodrazí. 2000 bodů! Jako já si myslím, že to mám vyhraný. Tohle je rekord. Jedu! Uni! Měj se! Mám si zabrat diváky, ty vole, kdyby nás pak sledoval. Kam to skáču! A jsme v pindě. Takovej bubák, já tě vidím! Já tě vidím! Ty vole, já jedu jak auto! Zestřelím tě! Co jsi tam dělal? Já, dvojka, aspoň jedna... 5000, jenom se nechal, nemám všechno klad. Je potřeba dát ti jako 1000 bodů a pak to násobit 6, abych to tě porazil. No a měj se no. Tak jo. Takže 1000 bodů. Tak, co tam je za čump? Jsi buď tě! Takový poplice. Ty hajzle. Ne. Jsme si taky jo, dobrý, jsme tak. Jsi mě vytlačil. Jo. To není fér, ta ruka tě nedržuje. Nějaký terče, teď jde hlavně o nás. Tohle je podplacený. Děláte, pište hashtag podplacená hra, to moc fejí. Já to přeskočím. Sakra. Šest. Blbé. To mi to není tak velká prohra, no. No jo, nevadí, gratuluju. Tak jo, je to 1-1, jdeme na rozhodující kolo. Nech mi říct stop, jo. Stop. Ono to nefunguje! Co bude dělat? Stop! Se teda zbyla! Kašnu na tebe. Já si budu hrát tady s panem Píšťalou. Tak já se tím vyhraju. Není čas, jdeme hrát dál. Vážení diváci, fanděte, tohle je rozhodující kolo. Co jsem to vybral za mapu, ty vole? Nevím, docela trapno. Měl jsi říct stop, ty vole. Když jsem řekl dvakrát stop, ty fakt. Tak si to věří. Dělej, že jsi to neslyšel, jasně. Já blbej kámen, debilní šipka, blbá skála. To je ta blbá mapa se schodama, kterou nemám rád. Jo, přesně tak, já ji taky nemám rád, ale jsou tady terče přímo přede mnou, takže já ji mám rád už. No. Hej, a strom jsem rozbil. Náhodou vedu, takže... ne, ale náhodou. Samozřejmě jsem v týdne hodně dobrý a trénoval jsem celý 3 měsíce v kuse, abych tě porazil. Vážně. A docela ale teda jako byla to doba, co jsme dlouho netlčili. Jako no hrozná doba. No hrozná jako, doba teda, to mi povídej. Vážení diváci, chyběli jsme vám? Chyběli? Napište to do komentářů, jestli jsme vám chyběli. Každopádně... Teď nic nepište, protože já musím vyhrát. Ano, my si teďka můžeme číst komentáře vaše. Tak, přesně tak. Jak? Tak, pozor. Já si jdu pro tu šestku vyškrábu, vyskočím. Ne. Hej, všim si, že můj ksicht, teda že můj kamen má ksicht. Všim si, že tam máš lepku, no. No, to není lepka, to je. A to mám pěst průrazné síly. Ten ksicht, co já mám na té svý kouli, tak to má vědecký... To má si, neměl by si s tím zajít doktorovi. Pane doktore, podívejte se mi do trenek, já mám ksicht na kouli. Myslím, že vidím potomka. Jo, tak takhle budu vypadat. Nikdy nebudu mít děti. Ty zase, že by si s tím teda chodil na veřejnosti, ty jo. Vodil to za ruku do školky. Jo no. Že se tě lidi báli. Tak, okay. Rozhodující kolo. Teďko budu násobit 6 a já to vyhraju. Tak, Ježíš strom. Ježíš strom.
Ježíš strom. Ježíš strom. Ježíš strom. Ježíš strom, to si bylo vtipně. Tak jo. Ježíš strom. Takhle já pojmenuju dnešní díl. Ježíš strom. Jasně. Nepojmenuješ. Já ti to Ježíš, připomenu. A jestli nepojmenuješ Ježíš strom, Ježíš, si... terč. Ježíš strom. Ježíš, díra, ježíš, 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 ježíš. My jsme tak synchronizovaný v myšlenkách. No tak, čistá díra. Ty vole, já už to tam bylo skoro. Vítězství. Tak jo, bohužel to vlastně porazil jako obvykle. Děkujeme vám za zhlédnutí tohoto videa, doufáme, že se líbilo a doufáme, že vás pobavilo jakožto poslední video ze hry Rock of Ages. Ovšem máme pro vás ještě jednu takovou informaci, kterou chceme dát. Ano, otázečku, to víc, tajemstvíčko, který vám neprozradíme. Víme, vám ho totiž prozradíme a ukážeme jenom té hry, kdy nám dáte 1000 dislikeů. Ne, neměl byste mi to říct, ne, to asi. Ale jo, tak my vám to tajemstvíčko povíme. Ano, my jsme hodní. My jsme dneska hrozně štědrý. Dáme vám nejdřív díl počky, a pak vám dáme... To je tajemství, co? Jsi super. Nejdřív vám dáme tenhle super díl a pak vám ještě řekneme tajemství. Když jsme super, to si zasluží nejmíň milion lajků, takže lajkujte jako mošivo. Tak. Takže to tajemství je, Tomasi, pověs ho. Víte, nám Rock of Ages bude chybět a víme, že vám taky. A tak jsme se rozhodli, že příští díl nebude. Ale bude bonusový díl. Bude bonusový 11. díl na mém kanále a myslím, že bonusový 18. díl na Keově kanále. V tady tom bonusovém díle nebudeme hrát normálně jako v každém Rock of Ages, ale budeme dělat challenge. Máme jeden challenge vymyšlený. Potom nám můžete psát návrhy, co bychom mohli zkoušet dál. Každopádně můžete se těšit na to, že si oba dva zavážeme, samozřejmě jednotlivě, oči. A budeme jezdit po slepu a ten druhej nás bude muset dovíst do cíle. Bude to sranda, ne? Ano, bude to úplně super, bude to úplně netradiční díl a bude to prostě krásný bonus na úplný závěr celý téhle hry. A přesně pak tak. Už nikdy další díl nebude, takže lajkujte, ať ho máte. Ano, přesně tak. Bonusový díl bude, myslím si, po překročení hranice u mě takových 500-600 lajků, to ještě se rozhodnu. A okej, ty si dej svoji hranici. Já si dám taky 500 lajků. Ano? Wow. Dáme 500 lajků, společně to dáme. Určitě to dáme. 100%, já vám věřím lidi. 500 lajků u mě, 500 lajků u Kay a bude tady bonusový díl. Ano. To zní férově, ne? Jasně, takže tohle vše od nás pro tento díl všechno. Děkujeme za sledování ještě jednou a určitě nám nezapomeňte do komentářů teda napsat, jaký challenge bychom si pro příště měli vymyslet, respektive jaký challenge máme vyzkoušet, respektive. Ahoj. Já tady mám Tomasi, čau!